Zdar, tady Stanojda, vítám u dalšího videa. Konečně zase nějaký video o výchově, to už tady dlouho nebylo, dneska to je takový důležitý. Pojedu po dálnici, tak snad to nebude moc učet, protože jsem na cestě do práce na podpisu pracovní smlouvy. Kdo mě sleduje, tak ví, o co jde. Ale o tom to dneska není, dneska to je o tom, jak mluvit a nemluvit s dětma. Takže tak, jdem na to. No, zatím pojedu pomalu, aby to tolik neučilo, stejně jedu tady tou svojí plečkou a jako můj je třeba 140, ale aby se mi nerozpadla. Já jsem chtěl natočit, mám v hlavě nějaký vodě těch video, který se týkalo jiného tématu, ale to pak už nedopadlo mezi tím a dneska mě napadlo něco jiného, tak jsem si napsal pár podíků, jenom abych na to nezapomněl a o tom si dneska řekneme. Takže je to o tom, jak mluvit a nemluvit s malejma dětma. Úplně od kulípky, dá se říct, od přebalovacího pultu až po nějaký starší. Co nebudem řešit? Mě to napadlo teď, když jsem si to ještě promítal v hlavě. Co nebudem řešit, budou zprostý slova a hádky třeba mezi rodičema, protože to je takový téma, určitě to hádání, který si zaslouží samostatný video. Takže to možná natočím, ale já samozřejmě nic neslibuju a kdo ví, jak to dopadne. Ale co se týče toho hádání mezi rodičima před dětma, to je něco, co je potřeba rozebrat důkladněji, takže to řešit dneska nebudu. Tak jo, tak jdem na ty jednotlivé věci. První věc je šišlání. Jo. Což je věc, kterou budou akceptovat asi úplně všichni, to není nic jako tajúplnýho. Ale budu pak mluvit o věcech, o kterých už je třeba možný polemizovat a určitě s tím třeba nebude někdo souhlasit, ale se šišláním to musíte souhlasit všichni. Jo. Prostě ještě se stává, hlavně třeba u prarodičů, že na ty děti šišlají a to je prostě úplný, to je špatně, protože když vy na to dítě šišláte, tak to dítě bude šišlat taky, protože děti se učí tím, že prostě opakují všechno po těch svých rodičích a potom okolí. Takže vy naopak na něj musíte mluvit tak, jak chcete, aby pak mluvilo, jo. Což se týká i třeba mluvení spisovně, nespisovně, jo. Když chcete naučit dítě mluvit spisovně, tak na něj mluvte spisovně. To my třeba neděláme, protože prostě to nemám rád ani já, tak mluvení. A když se to pak budeme muset naučit, tak se to naučím. No to je jedno. Ale šišlání, jo. Prostě když budete na něj šišlat, tak bude šišlat. Samozřejmě na to dítě můžete a budete mluvit jakoby takovým tím jemným hláskem, takový ňu-ňu-ňu-ňu-ňu a tak, to samozřejmě dělejte a to je super, jo. Nádherný a takovýhle věci. To můžete říkat, ale nešišlat u toho, jo. To je jedno, že se takhle pitvoříte a tak, jo. Takže šišlání, nedělá. Další věc, já to vemu postupně, jak jsem to napsal, ono to je takový od něčeho k ničemu, ale další věc je, to je taková vyšidivčí sarkazmus, jo. Prostě děti nechápou ironii a sarkazmus vůbec, jo. To se pak týká té doslovnosti, o které ještě budu mluvit, jo. Ale prostě já to pak ještě zmíním, tu doslovnost, ono se k tomu patří, ale konkrétně sarkazmus, zvlášť lidi, kteří jsou prostě sarkastický, jo, což třeba já s ženou jsme, jo, takový ty hlášky, no, to se ti teda fakt povedlo, jo, a tak, tak prostě to dítě to nevnímá jako, ne, to je sarkazmus, je docela vyšší forma jako humoru, jo, a to dítě to vůbec nedává, to prostě, když před ním řeknete, tak to bude brát vážně, takže to fakt jako nedělejte, jo, ale asi se někdy k tomu neubráníte, ale pak je možný se pak opravit a říct, hele, já jsem to myslel takhle, nebo tak, jo. Takže sarkazmus. A já se k tomu ještě dostanu. Další věc je mluvit před tím dítětem, o tom dítěti jako o třetí osobě, jo. Že vlastně třeba jste se dvě maminky baví a říkají, no tady ten náš Honzík, ten se prostě včera spočural a ten tamhle zlobí a tak. A vlastně před ním se o tom dítěti bavíte, jakoby tam nebyl, jo. To dítě pak je zmatený, protože ono tam je. A vy se o něm bavíte, jako by tam nebylo, a to dítě to takhle vnímá prostě divně, jako proč se o mě baví, když já tady jsem, jo, bavte se mnou a začne se rožovat pozornosti, jo. Takže samozřejmě vy se o tom dítěti chcete bavit a před ním. Ale jako víc to vztahovat k němu, jo. Takže třeba říct, víš, ty jsi včera zlobil nebo něco, nebo no, on včera zlobil, víš, že jsi zlobil, jo, a hned to stáhnout jako k němu a zahrnout ho vlastně do toho rozhovoru. I úplně malinký dítě, jo, tohle neplatí pro starší děti, i ten sarkazmus. A zase pro starší, ale i fakt i pro malé děti, kteří už chápou, že vědějí, že jak se jmenujou, že naučíte je to jejich jméno, tak potom, tak potom on už ví, že o něm mluvíte, jo, a rozumějí tomu, že i ty děti dřív, než umějí mluvit, tak vám prostě fakt rozumějí, o čem se bavíte, jo, ať už přes emoce, anebo i přes ty významy slov, ty děti jsou fakt strašně mazané, jo.
Takže nemluvit o nich v jejich přítomnosti jako o třetí osobě. Další věc, to je ta doslovnost, to se týká i toho sarkazmu a tak. Je potřeba, tohle není o tom, co nemluvit, ale jak s tím dítětem se bavit obecně. Je prostě mluvit fakt, říkat to, jak to přesně je, nedělat žádný náznaky a tak. Ale prostě mluvit vyloženě, doslovně, prostě na rovinu, jak ty věci jsou, jak polopaticky, jak problbí, když se říká, když máte něco říkat, jo. Nebo jak se říká, vysvětli mi to, jako bys to vysvětloval dětem v mateřské školce. Jo, to je přesně se baví, to přesně naráží na tohle, jo. Že je potřeba si dát pozor na různý, jakoby, abstrakce a přenesený významy, nebo že něco myslíte v nadsázce, jo. Když to jsou nějaký pozitivní věci, jak to ještě v pohodě, ale kolikrát se stává, že třeba maminka nebo tatínek v afektu řekne, ty já tě zabiju, nebo něco takového. A to dítě to bere strašně doslovně. Jo. On si fakt představí, že to uděláte. Jo. Takže pozor na to, děti neznají, to se týká toho sarkazmu, jako nechápou tyhle ty jako přenesený významy a berou strašně všechno doslovně. To se pojí s tím, když třeba jim říkáte, že mají nudly v nosu, v nose, jo, nudle v nose, a pak mají třeba jíst kověru nudle. Tak to dítě slyší nudle a je prostě z toho na větvi, protože má nudle v nose a nemá je jíst a najednou má jíst nudle v polívce, protože to jsou prostě nudle, jo, nebo raketa, jo, raketa je buď lítá do vesmíru, nebo tenisová raketa, jo, to je děti prostě, jak na jim to řeknete, tak jim se to spojí a jsou z toho zmatený, jo, já si na to dávám pozor, když jsem teď říkal, že něco tenisová raketa, tak jsem řekl pálka, jo, a ne raketa, protože by byl z toho zmatený, protože zná rakety, který takhle lítají, jo, zase. Takže ty děti fakt to berou strašně všechno doslovně, pozor na to. Tak, další věc jsou plané sliby, což se teďka tohle všechno už se týká, dá se říct, ty doslovnosti, a tohle jsou takový jednotlivý detaily. Jo. Neslibujte dětem to, co pak nesplníte, jenom že abyste je teďka uklidnili, tak jim něco slíbíte, protože ty děti nejenom, že to berou doslovně, ale mají sakra dobrou paměť, jo, protože ten mozek je ještě nezaplněný různýma blbostma, co my dospělí máme, ale ty děti si fakt všechno pamatujou, takže když třeba chtějí venku zmrzlinu, a vy jim řeknete, ne, koupíme třeba zítra zmrzlinu, jo. A tím je chcete, aby nebrečeli a tak, no ale oni zítra budou chtít a budou s tím počítat a vy to pak neuděláte a to dítě je zklamaný. Jo. Takže mu nikdy neslibujte tomu dítěti, co fakt reálně nesplníte. Jo. A nebo když to nesplníte, tak o tom mluvit a říct, hele, já jsem ti včera tohle slíbil, ale prostě z téhle důvodu to nejde. Jo. Tak ho zklamete, ale jako zklamete ho na takový nižší úrovni, takový jakoby krátkodobý, ne to, že dlouhodobě v něm budete takovou nedůvěru. Tohle je taky rys takový starší výchovy, asi bych řekl, že to dělá třeba prarodiče, že hlavně, aby to dítě přestalo brečet, nebo aby prostě už chtělo odejít pryč, tak mu slíbí něco, že si s něčím bude hrát později, nebo že nějakou hračku dostane prostě k Vánocům. A on pak tu hračku nedostane k Vánocům, jo, tak si zase na to vzpomene to dítě. Jo. Takže neslibovat věci, co nemůžete splnit. Tak další věc je, to je strašení, to jsem o tom chtěl natočit, plánoval jsem samostatný video. Nakonec to nedopadlo, tak to shrnu tady rychle, jo. Ale prostě nestrašit zase, to je jak s těma slibama, jo. Strašení něčím v budoucnu. Je vlastně takový slib, co se stane v budoucnu. A zase to dítě s tím pak počítá, jo. Takže myslím tím strašení typu, když budeš zlobit, tak tě odnese čert, jo. Nebo když budeš zlobit, tak tě dám do děcáku, jo. To taky občas některý rodiče říkají, to je úplně šílený, když si to představím, jo. Jo, to prostě ty děti to berou fakt vážně. Jo, pozor na to. Jo, takže, a to je právě strašení, nebo tamhle někde je prostě strašidlo. Jo, mu řeknete, aby tam nechodil, tak řeknete, že tam je strašidlo. A to dítě si tam to strašidlo pak představí. Takže pozor na tohleto strašení těmahle třeba abstraktníma věcma. Nebo tím, že vyhrožujete, že mu něco uděláte. Jo, nebo se něco stane, nebo že takový strašení, ty spadneš a zlomíš si ruku. Jo, nebo spadneš a zabiješ se. Nebo přejede tě auto. Jo. To jsou takové věci, který to dítě fakt si je pak vizualizuje a fakt si myslí, že se to stane. Jo, takže když třeba nechcete, aby chodilo k vozovce, tak mu neřekněte pozor, přejede ti auto, ale řekněte, já se bojím, že prostě se ti něco stane, že nějaký auto do tebe narazí, jo, nebo něco takového. Jo. Radši popisovat tu reálnou situaci a ne nepřehánět to v těch důsledcích a nestrašit tímhletím. Ale už jenom rychle, jak to asi učí, sorry. Ale já už jsem skoro na konci, z toho, co jsem si napsal. Další věc, já už jsem to zmínil, jsou jakoby náznaky. Jo? To se bojí asi trochu s tím sarkazmem. Jo? Ale naznačovat něco, aby si to dítě domyslelo, ono si to nedomyslí. Jo? Nebo já myslím takový to, že řekneš,
myslíš si, že tohle je jako dobrý dělat? Jo, tak možná náznaky řečnické otázky bych to měl nazvat. Jo. To asi myslím konkrétně. Jo. Myslíš si, že tohle je dobrý dělat? Myslíš si, že se sluší někoho mlátit? Jo. Nebo neměl bys to dělat náhodou jinak? Nebo nemyslíš si, že něco se děje, něco, že se máma naštvala, naštve? Jo. Takovýhle jakoby řečnické otázky, který prostě to je taková technika spíš už manipulativní, co používají dospělí lidi mezi sebou. A to dítě to prostě nechápe. Ono začne o tom přemýšlet a bere to jako důležitou otázku. A taky se vám může stát, že vám to dítě řekne ne, myslíš si, že je správný někoho mlátit a ono řekne jo. Tak co s tím potom, to si pak naběhnete, protože tohle ty přesně děti jako dělají, že? Takže pozor na tyhle ty náznaky a řečnické otázky. Tak, jdeme do Prahy. Hele, tak to je všechno. Takže takový kratší video, to jsou ty věci, co jsem si napsal. Napište mi do komentáře, pokud vás napadá něco dalšího, co je závadného, vy, co jakoby přemýšlíte o té výchově takhle, nebo co si myslíte, že vám, nebo co vám říkali rodiče a myslíte si, že to bylo špatně a tak, nebo jsem třeba něco zapomněl, jo, nebo něco přeháním třeba, to mi napište. Pokud se vám to líbilo, hoďte like. Pokud jste tady u mě poprvé a dokoukali jste to až sem, tak se mrkněte na moje další videa, o té výchově mám další videa v seznamu videí o nevýchově a tak, ale točím i jiné věci a o politice a tak. Takže pokud vás to zajímá, tak dejte odběr. Tohle už jsem toho neříkal. Pro mý stálý divák. A to je všechno. Takže díky za dokoukání a zítra možná dám z Liberce nějaký video, abych stihl ještě na jedno místo zajít. A snad dám někdy brzo i nějaký to další rodinný video třeba o těch hádkách, nebo jsem chtěl ještě něco o přebalování nočníku a tak. Takže jo, ještě jednou díky za dokoukání, mějte se a čau.